Na Boží hod se před Hlineckou Orlovnou koná už třetí ročník svařáku pro dobrou věc. Horké nápoje se začnou rozlévat od 14 hodin. Výtěžek poputuje stejně jako loni do denního centra Motýl v Hlinsku. Prostor před Hlineckou Orlovnou se na Boží hod promění už po třetí v místo vánočního setkání. O tom přeci Vánoce jsou, myslí si organizátoři, kteří jako každý rok přichystají svařené víno, horký mošt s alkoholem nebo horkou medovinu. Chybět nebudou vánoční písně a oheň na zahřátí. V minulém roce se utržilo 10 000 korun, které dostalo hlinecké denní centrum Motýl. To rozdělí peníze potřebným i v letošním roce. Setkání začíná ve 14 hodin a potrvá minimálně do 8 večerní.